Čau lidi, dneska tady máme top 5 nejzajímavějších míst na Google mapách. Coca-Cola logo. Toto logo se nachází v severním Chile poblíž města Arica. Pod logem si můžeme všimnout textu 125 años, což znamená 125 let. Velké červené rty. Velké červené rty, neboli Red Lips, se nachází v západním Sudánu. Vypadá to ve 3D modu v Google mapách jako kopec, ale jinak absolutně netuším, co to má být. Udělejte si na to názor sami. Symbol Batmana. Symbol Batmana se nachází na střeše této budovy na ostrově Okinawa v Japonsku. Zajímavé je, že budova se nachází hned vedle letiště. Budova v Dixonu. Tato budova se nachází v městě Dixon ve státě Illinois v USA. Tato budova není ničím zajímavá, až na to, jak vypadá ze zhora. Firefox logo. Logo světoznámého internetového prohlížeče Firefox se nachází v poli v Oregonu ve státě USA. Toto vše. Velká spirála. Tento podivný monument se objevil v březnu roku 1997 v Egyptě u Rudého moře. Monument má v podstatě dvě spirály. Jedny vypadají jako vertikální kužely a druhý vypadají jako kužely zaražené do země. Sami uvidíte. Někdo tvrdí, že je to portál do vesmíru, někdo tvrdí, že je to přistávací plocha pro mimozemšťany a někdo se tvrdí, že to udělal Bůh, který měl rád symetrii. Já teda tvrdím, že je to obyčejný písek. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte like a čau.